Dobré ráno, u zpráv z dopravy. Před malou chvílí jsme slyšeli celou řadu omezení, která přinese prezidentská inaugurace do hlavního města. Jenom připomenu, že bude zcela uzavřené Hradčanské náměstí. S omezením musí řidiči počítat také v oblasti Chodkových sadů, Malé Strany a Pohořelce. No a policie hlásí, že budou další omezení, možná i v dalších částech města. Pokud ale do Prahy nemíříte a jste teď třeba na Litoměřicku nebo pojedete na Plzeňsko, tak dejte velký pozor na mlhu a mlha se tvoří také na rychlostní silnici R56, a to od začátku rychlostní silnice až po 32. kilometr ve směru na Karlovy Vary. A už teď po ránu se také stalo několik dopravních nehod, a to třeba v Ústí nad Labem v ulici Přístavní, kde se střetla dvě osobní auta na silnici číslo 62. Čekejte tam zdržení a pokud jedete do Trutnova, tak dejte pozor, u Trutnova na silnici číslo 14 ve směru na Úpici havarovalo osobní auto. A zpomalte také v Brně, a to konkrétně v Husově ulici, kde se střetlo nákladní auto s osobním. Čekejte tu zhruba 10-minutové zdržení a pokud nemusíte, tak touto ulicí raději teď ráno vůbec nejezděte. A pojďme se podívat také na Lounsko, i tam se stala dopravní nehoda, a to u obce Lipčeves na silnici číslo 15. Nezvládl situace řidič osobního auta a havaroval. A pozor i na silnici číslo 229 na příjezdu do Rakovníka od Krupé. Tam také bouralo osobní auto. Jedná se o vážnější nehodu. Na místě jsou záchranáři, tak tam dejte pozor. A poslední, kde se bouralo, tak to v Kladně. A to v ulici Klikorkova, tam havarovalo osobní auto. I tady čekejte krátké zdržení. Tolik regiony a hlavní tahy. Teď po ránu ještě zatím projedete Prahou bez zdržení, a to úplně všude. Tolik doprava, za chvíli další zprávy. Hezké ráno.